Přeji všem pěkný den. Dovolte mi, abych vás přivítal na stránkách společnosti Karatbas International, která se specializuje prodej malých slitků čistého zlata a dárkových předmětů. Nabízí limitované řady nebo sběratelské zlaté karty, dále nabízí jedinečné řady produktů, včetně speciálních sběratelských předmětů, které jsou ideální pro výjimečné chvíle. Tolik teda k produktu, který je skvělý, protože zlato je věčné, jak se říká. Zde teda na těch stránkách vidíte také to, jakým způsobem zlato si vede. Během posledních let, jak určitě víte, zlato neustále stoupá na hodnotě, takže rozhodně výborná investice a výborný produkt. Pojďme si něco říct o obchodu. Takže firma sídlí v Německu, byla založena v roce 2011 a centrum společnosti je ve Stuttgartu. Pokud si chcete všechno o společnosti přečíst, máte možnost to právě na těchto stránkách, které si můžete přepnout do češtiny, takže není problém, je to samozřejmě slovenština. Můžete si to teda všechno prostudovat, zde máte teda něco o zakladateli, o adresu firmy a teda, jak už jsem říkal, to hlavní centrum společnosti je ve Stuttgartu. Je zde vlastně umístěno celé zázemí pro podporu, marketing, klientský servis. Objednávky se zde vytváří zásilky. Zásilky jsou pak doručovány přímo k zákazníkům, a to společností FedEx. Takže opět s nima spolupracuje pouze další výborná renomovaná společnost. Pojďme si něco říci o produktech. Já jsem si tady na to připravil i takový obrázek. Zde teda o produktu máte napsané plus popsané, o co se jedná. Já to tady jenom tak ve stručnosti jsem si to vytáhnul. Takže vlastně vytváří se ty gramové slitky, které se pak tady zatavují do těch speciálních karet. Jo, těch karet vlastně je několik. Tohle jsou ty normální karty, tohle jsou pak ty speciální edice. Je tady zajímavé, pak v prodeji jsou takzvané branding karty, které si můžou objednat přímo firmy a společnosti. Tyto karty pak jsou vlastně dávány jako nějaká připomínka, upomínka, dar různým partnerům a tak dále. Jo. Takže zajímavý zboží, zajímavý artikl. Tuto kartu si pak může vlastně koupit, dovolit opravdu každý, protože jsou to gramové slitky, takže pokud máte třeba i nějaké investice, doporučuji si teda nešetřit v bance, ale nakoupit si zlato, protože zlato nepodléhá inflaci a hodnota zlata stále stoupá. Papír vám zhoří, zlato ne. Pojďme teda si něco říci ještě zpět ke společnosti. Já se vrátím na stránky. Takže společnost teďka od 28.8. dává nám, obyčejným smrtelníkům, možnost se zapojit do binárního systému, začít jako členi této společnosti vydělávat z touto společností. Můžete zde vydělávat, pokud se zaregistrujete free zdarma i bezpočáteční investice, což je zajímavé právě pro obyčejné smrtelníky, že zde můžou vydělat i bez toho, aniž by investovali. Pokud si pak už vydělají na investici, můžou si zakoupit třeba ten slitek jeden, pak se dále můžou začlenit i do dalšího procesu a je tady zajímavé to, že od 28.8. se spouští ten binární systém. Pro ty, co neví, co to je binární systém, tak pak natočím další videjko, a nebo pokud se zaregistrujete, tak se o tom všem dozvíte ve skupině na Facebooku, kterou už máme taky založenou. Pojďme si teda říci, jakým způsobem se můžete do firmy zaregistrovat. Takže pokud vám někdo poslal link, váš kamarád nebo přítel, v případě nějaký společník třeba v jiném programku, tak zde máte ten svůj registrační link. Na ten, když kliknete, otevřou se vám tyto stránky. Pak zde máte registraci, já si to přeložím do angličtiny, protože doporučuji vždycky to vyplňovat v originále. Takže kliknete na registraci. Zde dáte, že se chcete registrovat. Zde vidíte jméno svého sponzora a jeho ID číslo, takže zde nic nevyplňujte, nepřepisujte, to tam necháte. Zde napíšete přezdívku,
heslo. Doporučuji vše vypisovat bez háčku, bez čárek. Do hesla dejte třeba malé velké písmeno, v případě číslicí. Znovu napíšete heslo. Zde nevypisujete nic, protože to se týká, kdybyste měli společnost a čo, takže pokud jste soukromá osoba, necháte prázdný. Zde napíšete své jméno, příjmení, opět zde píšu svou přítelkyni, protože já už zaregistrovaný jsem. Jinak z jedné ID adresy můžete registrovat lidi, kolik chcete, můžete i rodinné příslušníky. Zde napíšete datum narození, měsíc, rok, pokud je to osoba mladší 18 let, je to třeba vaše dítě, tak se zde napíšete jako jeho zástupce. Jo? Čili můžete zaregistrovat i osoby mladší 18 let, ale v tom případě jste jeho zástupce a musíte se zde napsat. Zde napíšete svou e-mailovou adresu. Zde napíšete znovu. Napíšete adresu bydliště, město, kraj a poštovní směrovací číslo. Česká republika vyberete, pro případě Slovenská, zde napíšete svůj telefonní číslo. Potvrdíte, že se chcete registrovat a kliknete na registr. V tento moment vám to teda vygenerovalo, že jste zaregistrovaní, kde máte své přihlašovací údaje. Teď vám vlastně dojde e-mail, na který je potřeba pak se dostat a kliknout na to potvrdit. Tak vidíte, e-mail došel docela svižně, kde máte vlastně své přihlašovací údaje. Takže zde se vlastně nic nepotvrzuje, takže OK. Takže teď se můžete přímo už přihlásit, se nalogujete, takže vypíšete ty své údaje. Heslo. Potvrdíte. Takže vás vítají a zde si prosím vás vyberte, že chcete být člen. To znamená, klikněte prosím vás na tohle. Pokud kliknete zde, tak se stanete zákazníkem, nemůžete vydělávat. Pokud se vám to stane a kliknete, že jste zákazníkem, není problém přejít pak na člena, jo? Ale určitě teda klikněte na to, že chcete být členem společnosti. Pak můžete vlastně vydělávat. Můžete, jak už jsem říkal, vydělávat i jako free, čili zdarma, bez investice. Pak můžete vydělávat, pokud budete investovat i jako člen s investicí. Tam jsou pak už zajímavější výdělky. Takže potvrdíme. Zde odkliknete ano a dáte upgrade. V tento moment jste teda zaregistrovaní. Pak se můžete podívat na svůj referenční link, který najdete zde, když kliknete na My Downline. Zde vidíte svého sponzora, zde vidíte, kolik máte referálů, kolik se pod vás registrovalo lidí a zde vidíte svůj registrační link. Čili po tento link se vám můžou registrovat lidi. Zde pak vidíte další registrační link a to je link do vašeho obchodu. Čili to je další zajímavá věc, jakým způsobem můžete vydělávat. Nemusíte vydělávat teda pouze tím, že se pod vás lidi budou registrovat a vy z nich budete mít provize anebo odměny, ale můžete vlastně vydělávat i tím,
že můžete propagovat svůj obchod a pokud vám v tom obchodě někdo nakoupí, tady ho máme, tak máte opět z toho odměnu a provize. V tom obchodě se vlastně nabízí ty jednotlivé karty, speciální edice pro sběratele. Můžete zde vlastně nakoupit i ty karty klasické, kde jsou vlastně uvedeny ceny a tak dále. Jako, myslím si, že produkt je to výborný, protože zlato v současné době jenom roste jeho cena a lidi raději nakupují to, co je hmatatelné a co se nedá zničit, než dávat peníze do bank. Jak víte, při dnešní inflaci a úročení 2,2% až 3,5% ročně díky inflaci, to je vlastně nic. Kdežto pokud investujete do zlata, tak zlato stále jeho hodnota roste a kdykoliv ho můžete prodat a netroufám si říci dráž, než za kolik jste ho nakoupili, takže určitě zajímavý produkt. Takže tohle vlastně bude také váš další obchůdek, kde můžete vlastně ho propagovat na internetu a pokud někdo zde nakoupí, tak máte samozřejmě z toho odměnu. Tolik teda ve stručnosti k firmě Karatbars. Já bych pak to rozvedl více. Tady pak budete vlastně vidět svůj downline. Tady vidíte, že Veronika zatím nikoho nemá. Pak systém, jo, kde vlastně je vysvětlený ten váš binární systém a to bychom si pak ukázali ve skupině, jakým způsobem to funguje. Vidíte, že mluvím o skupině, máme skupinu na Facebooku, kde máme stále aktuální informace. Zde třeba vidíte, že bude webinář, takže děláme i webináře. Máte zde vlastně další zajímavé věci a potřebné vlastně vše pro vaši práci, takže určitě doporučuji po registraci požádat o přidání do skupiny. Jak už třeba vašeho sponzora, nebo pokud se zaregistrujete pode mě, tak mi napište do zprávy na Facebook, já vás rád do skupiny přidám. Tak to by bylo teda pro tuto chvíli asi všechno. Natočím pak i nějaké podrobnější videjko, ve kterém si ukážeme vše ostatní. Já se s váma teda teďka už rozloučím a podívejte se ještě na reklamní spot, který je hnedka po tom, jak já domluvím. Takže pěkný den vám všem přeji a nashledanou.